Městské muzeum v Kroupech nad Vltavou si vás dovoluje pozvat na pořad Vivat Comenius, ve kterém vystoupí Alfred Strejček a Štěpán Drak. Pořad se uskuteční v úterý 8. dubna v 17 hodin. V pondělí 14. dubna od 17.30 je na programu v Městském muzeu přednáška emeritního kralupského děkana pana Dušana Řezaniny k miléniu svatého Vojtěcha. V úterý 15. dubna v 18 hodin se uskuteční v Městském muzeu koncert barokní hudby Standlerova kvarteta. Základní umělecká škola Antonína Dvořáka pořádá ve čtvrtek 17. dubna od 17 hodin v Městském muzeu učitelský koncert. O velikonoční neděli využili mnozí občané možnosti zaposlouchat se do krásných renesančních a barokních melodií s tematikou radostné zvěsti velikonočního vzkříšení. V kostele Nanebevzetí Panny Marie a svatého Václava probíhal koncert komorního souboru Ludus Musicus. Mladí umělci zpívali za doprovodu různých dobových nástrojů. Soubor řídí František Běhounek. Tematikou koncertu byly v první části velikonoční písně a ve druhé části programu zazněl cyklus pěti sborů Antonína Dvořáka v přírodě opus 63. Toto dílo, složené na slova básníka Vítězslava Hálka, je radostnou oslavou přírody, kterou Dvořák považoval za chrám boží a s pokorou zde vyjádřil všechnu svou úctu a obdiv k ní. Výtěžek koncertu souboru Ludus Musicus bude vždy věnován na opravu varhan ve zdejším kostele. Příští koncert tohoto souboru se bude konat 11. května opět od 17 hodin odpoledne.